Suška, jo? Ne, to modré jsou... Už se vám to zasypává. Přátelé. Ty jsme zelení se propojuje do trojúhelníku. Potí, ty nasazuješ. Taky plynule, že? A ty auta jsou takový tichý, jako jsi taky na koberci. Mi ukáže, kde to je, no. Ale mají servis lepší dnes. Čert, to pekli jako. No, jde tam. To bylo hrozně častý. Hodně to pekli jako. Čerte, to se mi chce ztratit, že? Hezky, to už vypadá jako... Třeba když se registruješ. Dušane, příprava se na kola. Kola, Dušane. Kola. Že já jej jdu na tyto tři. Ještě nějakou pneumatiku. Tak mě rovnou udělám. Nebude pneumatiky. To úplně převrácený kartáček. A víte, dělá všechno, co tam udělá. Tak to nedošlo napnutý, že? De facto přímo na Dušana, než to zledělo. Nevíš? No, dobrý, musí jít.